Dobrý den, vážení diváci. Skandální prodej české elektřiny do Německa a její zpětný nákup za nehorázné ceny pro občany, kteří ze svých daní výrobu oné elektřiny zajistili, a neschopnost politiků zajistit slušné ceny plynu a pohonných hmot představuje pouze špičku ledovce protinárodní a lokajské politiky naší reprezentace. Tato politika nejen přímo zdražuje každodenní provoz našich domácností, ale zdražuje i vstupy do výroby všeho druhu. Zemědělství nevýjímaje. A právě tady se dnes zastavíme. Stát se musí postarat o cenově dostupnou základní výživu obyvatelstva. Vysoké ceny energií plus zákazy vývozu obilí a dalších zemědělských výrobků významných zahraničních pěstitelů a výrobců nevěstí pro výživu našich lidí nic dobrého. Loňské parlamentní odmítnutí zákona podporujícího potravinovou soběstačnost navíc odhalilo neprozíravost zejména těch politiků, kteří nám dnes vládnou. Válka na Ukrajině potrhla důležitost spoléhání se na sebe sama a usvědčila naše politiky ze strategické nespůsobilosti. Nebo si snad myslíte, že členské státy Evropské unie se s námi solidárně rozdělí a že nás budou na svůj vlastní úkor krmit? Nenechte se vysmát. Myslím, že nám svou solidaritu a pokrytectví představili již v dostatečné míře. Do studia přišel bývalý prezident agrární komory Zdeněk Jandejsek a já se jí ptám. Vážený Zdeňku Jandejsku, co kdyby byl účinný ten zákon o zvyšování potravinové soběstačnosti dnes? Mohli bychom předejít jaksi některým problémům, které se na nás valí? Určitě bychom mohli předejít řadě problémů, protože tento zákon nebyl schválený a zemědělci, přestože nabízeli kvalitní domácí potraviny bez nějakých uhlíkových stop a bez kontrol, které jsou v řadě zemí, tak vlastně začali umírňovat svoji produkci. To znamená, vlastně snižovali stavy vepřového a dalších vlastně nosnic, slepice na vajíčka. Takže ta situace vlastně dostala naši produkci, jak zemědělskou, tak potravinářskou, do útlumu. Protože stav byl takovej, že my jsme nabízeli zboží a naše zboží se neodebíralo a odebírali se vlastně partie, které měly druhou kvalitu, které se vozily ze Španělska a podobně. Takže nepřijetí toho zákona vlastně znamenalo snížení kvality a ještě navíc snížení produkce. Přesně tak. Hlavně snížení produkce a kvalitu jsme vlastně využívali tu, kterou nám dali. To znamená to, co už oni nepotřebovali a to, co nemohli prodat, tak to teprve šlo do Česka. Protože jsme občané nějaké druhořadé kategorie. Protože jsme kolonie, takže k nám stačí méně kvalitní zboží, ale hlavně nás vždycky natáhnou na těch korunách. Jestliže třeba Španělsko má takovou produkci, že když dá 1% své produkce k nám, tak je to u nás 20%. To znamená, jestli 1% dají za minimální cenu, tak tady zlikvidují trh. My se to přesto dopouštíme. 9. března tato vláda vypracovala návrh novely zákona o významné tržní síle. Ten návrh vy velmi kritizujete a jestli ten návrh bude přijat, co to bude znamenat pro naše zemědělské výrobky a naše potravinářství? Tento zákon je ten tím, co předkládají, to nejhorší, co bylo k dispozici. Je to zákon, který určitě maloobchod ovlivnil, protože tam není v tom zákoně nic, co by ochránilo naše prvovýrobce, naše zpracovatele, hlavně náš národ. Není tam nic o tom, že je něco třeba dělat za ceny, prodávat za ceny, které odpovídají výrobě. Takže já dám příklad. Vůbec nikdo není postižený za to, že dostane velkou obchod brambory za 3-4 koruny a prodávají za 18, za 20, za 24. To je tragédie, jablíčka. Prodávají se za 7, pokud jsou jenom v bylinkách, pokud jsou nějakým způsobem oblepený, tak třeba za 11, myslím tím z toho pole, z těch sadů. A potom se prodávají za 30, 40 a když pak nejsou, taky za 70. To jste všichni mohli v úplném roce vidět.
Co se vlastně děje dnes s cenami potravin od pšenice až po vepřové, protože obyvatelé teď budou mít co vlastně ustát ty cenové nároky na bydlení, na normální provoz domácností. Budeme jíst kořínky, nebo jak to teď vypadá s cenami? Ta situace je velice složitá. Aby si udali obrázek, vlastně, jak posluchači, tak ty, kteří zhlídnou toto naše povídání, tak to hlavní, co je hlavní vstup do těch potravin, to jsou dneska obiloviny. Obiloviny, jejich cena se pohybila kolem 400-450 korun. Dneska se mluví o částkách 1200 korun až 1500 korun za metrák. To znamená 2,5x zvýšení i 3x zvýšení vlastně vstupu, to je základní vstup. Co se týká energie, tak tam to známe všichni. Elektrická energie je minimálně plus 100, 120, 130%. Pokud se o to starali ty podniky, někdy to mají 400%. A zrovna tak vlastně plyn, ten je zhruba 4x až 10x dražší. Zase záleží, jak si kdo to ošetřil. Takže když si víme, že jsou to hlavní vlastně náklady, hlavní vstupy, tak si dokážete představit, co se bude dít a co se může stát. To, že cenový výhled aspoň jako nějaké základní komodity? Jenom dám příklad u asi třech komodit, třeba drůbeží. Takže my jsme prodávali zhruba za 40 korun a dneska už prodáváme za 20, 55 a více. Takže a teďka je, až se to promítne všechno, to je ty vstupy 100%, tak samozřejmě můžeme čekat, že může kilo kuřete stát 100 korun bez problému a stálo 40. Takže to si myslím, že lidi s tím příjmama, který tady jsou, myslím, ty lidi, kteří jsou s nižšíma příjmama, tak nemají šanci to zvládnout. A můžu mluvit o vepřovom. To bylo v obrovském útlumu. To se už dneska o 80% zdražilo vepřové maso, hlavně v Německu, protože my se řídíme burzou německou, takže my nic jiného nebudeme muset dělat, než to, že budeme muset tu cenu upravit. Zatím ty podniky se snaží, aby udrželi ten objem prodeje, tak to netlačí, ale nemůžou do nekonečna to dotovat. To znamená, budou ceny nahoru, takže vepřové maso na úrovních 60-70 korun, tak to může být klidně 170-270, záleží podle kvality vepřového masa, stejně tak vajíčka. Takže ta situace je velice vážná a co je na tom nejhorší, tak vláda vlastně ve společné zemědělské politice všechno udělala obráceně. Peníze chce rozdělovat těm, kteří nic netvoří, kteří neodvádí státu žádný daně, protože ty peníze akorát vlastně spotřebovají. Když to by podpořila ty, kteří to umějí, kteří něco vyrábějí, kteří umějí dát na trh kvalitu, tak je to všechno v obráceně. To znamená, vymýšlíme si různý vlastně pomluvy na ty, kteří něco dělají a snažíme si peníze rozházet. Hlavně to je to tvůrcem tohle, to je pan ex-ministr Bendl, který teda neví o zemědělství ani nic, přestože dělá chvilku ministra a vlastně rozhazuje státní peníze. Jenom pro vaši informaci, do zemědělství v letošním roce jde 58 miliard 600 milionů korun a zemědělci dostanou 41 miliard a ten rozdíl, to všechno je režie rezortu. A takže těch 41 miliard, kdyby šlo tam, kde se produkuje, těm, kteří něco vyrábí a dělají, tak nejenže bude dostatek potravin a soběstačnost se zvýší, ale hlavně dojde k tomu, že dostaneme zpátky daně. Stát dostane na sociálním, na zdravotním, daně z příjmu, na DPAčku. Ale místo toho stát zpátky rozhazuje, že to znamená, že vlastně platí neziskové organizace různé, které vlastně jsou potom autory těch pomluv, cenzury a podobně. Určitě, tam to začíná. Ale problém je i to, že to rozděluje těm zemědělcům, který nic neprodukují, který sekají trávu a berou peníze. Takže to je to cesta do pekel, která teďka je nastolená. Věřím tomu, že obyvatelé nebudou mlčet a že se k tomu postaví tak, jak mají. Musí se ochránit. Nemůžou živořit, ale musí se nějak zabezpečit ty rodiny. To znamená, musí vystoupit a nemůže tato vláda takhle pokračovat. Milí Zdeňku Jandrysku, já vám moc děkuji za rozhovor a s vámi, vážení diváci, se těším na další pokračování cyklu O čem se mlčí.